Cutlera Becketa známe jako jednoho z nejmocnějších mužů, kteří ovládali Karibik, ale ne vždy tomu tak bylo. Když se Becket poprvé setkal s Jackem, proč si ho oblíbil a co všechno byl Jack pro Becketa ochoten udělat? Nejen na to všechno se v dnešním díle Pirátských životů zaměříme, tak nezapomeňte dát like a jdeme na video. V minulém díle jsme skončili návštěvou Lorda Penvelowa u Cutlera Becketa. Někdy v této době si Becket koupil loď Wicked Wench, kterou chtěl použít na převážení otroků. Bylo mu však řečeno, že předělání lodi by nevyšlo úplně levně a tak se rozhodl, že s ní bude převážet jen obyčejné zásilky. Někdy po zakoupení této lodi se v Calabaru, tehdejším Becketově sídle, objevila loď Fairwind východoindické obchodní společnosti. Z ní za Becketem nepřišel kapitán, ale dva její důstojníci, Jack Sparrow a Robert Green. Ti Becketa informovali o tom, že byli napadeni pirátskou lodí Venganza a jejich kapitán údajně umřel na infarkt, když viděl, že pirátská loď má jako kapitánku ženu. Cutler se také dozvěděl o tom, že se Jackovi povedlo s pirátskou kapitánkou vyjednat, že si vezme jen třetinovou zásobu rumu, kterou Wench převážela. Becket prozkoumal lodní deník a ohromen Jackovými vyjednávacími schopnostmi se rozhodl si ho příští den pozvat k sobě. Promiň, Jacku, ale jeden starý přítel s tebou chce napřed mluvit. No, hlavně abych takový nával starých přátel vůbec přežil. Becket nabídnul Jackovi, že se stane kapitánem a dostane novou loď se jménem Merlin. To se Jackovi poměrně líbilo a tak nabídku přijal. Své rozhodnutí ale změnil poté, co se dozvěděl, že loď by byla používána k převážení otroků. Becket uznal, že obchod s otroky nepatří k těm nejpříjemnějším, ale Jacka nepřemluvil ani tím, jak byl lukrativní. Becket byl překvapen, že Jack nabídku kvůli tomu odmítl, ale nechtěl o jeho schopnosti přijít a tak mu aspoň nabídl pozici kapitána na lodi, se kterou připlul. Wicked Wench byla po pár dnech opravena a byly na ní přidány i dva kanóny, protože jich měla málo. Za dva týdny se tak Jack už jako kapitán a ne první důstojník mohl vydat s Wench do Karibiku. Někdy v této době se také Becket dozvěděl o nelegálních aktivitách jednoho z poštmistrů východoindické společnosti, Benjamina Blounta. Becket tak poslal Jana Mercera a skupinku vojáků, aby tohoto podvodníka zajali. Chamtivý Benjamin ale stihl před jejich příchodem utéct a už ho nikdy nikdo neviděl. Příkaz k zatčení jistého Williama Turnera. Pár měsíců poté byl Becket znovu navštíven Lordem Penvelowem. Zrovna v ten den byl v Calabaru i Jack, který se vrátil s Wench ze své první cesty do Karibiku. Becket poslal Mercera, aby Jacka přivedl a dal si spolu s ním a Lordem Penvelowem oběd. Dokonce také řekl své hospodyni, ať dohlédne na to, aby Jack přišel umytý a k umytí mu půjčil i svou vlastní koupelnu. Také mu nechal donést nové luxusní oblečení a Jack se tak k Becketovi s jeho hostem mohl připojit v knihovně. Tam byl Jack pověřen dopravou stavebních materiálů pro nový dům Lorda Penvelowa na Bahamách. U oběda pak bylo Cutlerovi jasné, že Jack nikdy tak hezky oblečený a v takové společnosti nejedl. Kopíroval ale to, co dělal Cutler Becket a nakonec při obědě vypadal více společensky než sám Lord Penvelow. Becket byl po tomto setkání nadšený, protože byl Lord Penvelow ještě víc spokojený s jeho prací, čemuž pomohla i Becketova ochota svý pomocí na stavbě nového domu. Cutler tak věděl, že je to jen otázka času, než mu prokáže Lord svůj vděk tím, že mu pomůže se získáním titulu. Nožiš Becket? Nyní již Lord Becket. Mercer jednoho dne objevil, že Jack vyplul z Calabaru s uniklým otrokem Benjamina Blounta. To, že Jack si odvezl otroka jménem Chamba, ale Becketa jen utvrdilo v jeho myšlence, jak chytrý a bystrý je. Žádný trest proto nepřišel a Becket byl rád za jednoho ze svých nejlepších kapitánů. Já bych zase byl rád, kdybyste klikli na tlačítko odebírat. Nic vás to nestojí a už nikdy nepřijdete o žádné nové video. Cutler Becket také rád sbíral artefakty, které patřily starověkým a pravěkým civilizacím. Jednou poslal Mercera, aby mu nějaké takové věci přinesl a ten se vrátil s Portugalcem, který prodával kradené předměty. Mezi nimi Becket objevil i zlaté šperky, které podle něj patřily kušitům. Šperky byly ale až moc nápadně podobné těm, které se nacházely na ilustracích v knize Můj život mezi piráty. Becket tak zjistil, že šperky ve skutečnosti nejsou staré a že příběh o mýtickém ostrově Kerma a městě Cercura je pravdivý. Nemám zájem o prokleté astécké zlato. Mé touhy nejsou tak provinční. Becket tak okamžitě všechny šperky od obchodníka odkoupil a zeptal se ho, odkud je sehnal. Dozvěděl se o dalším obchodníku s otroky jménem Ancona Vrenjon a tak hned poslal Mercera, aby tohoto muže našel. Když se Jan Mercer s tímto mužem vrátil, tak ho Becket vyslýchal a dozvěděl se, že šperky byly nalezeny na lodi s otroky u Afriky. Mercer tak byl znovu vyslán, aby našel co nejvíce lidí, kteří na této lodi pluli. Becketův asistent se vrátil se starým mužem, který se jmenoval P, a s nehezkou ženou Aishou, která pracovala pro Rogera Daltona v jeho domě. Dalton ji původně nechtěl prodat, ale poté, co mu Becket osobně nabídnul nemalé množství zlata, změnil názor. Měl bych pro vás alternativní řešení.
Nebudete muset hnout prstem, pouze poskytnout jisté informace. Když Mercer vyslýchal Pia, tak zemřel zdánlivě bez důvodu. Beckett nechtěl, aby se to samé stalo s Aishou, a tak se pokusil ji vyslýchat sám. To ale moc cenu nemělo, protože Aisha neuměla mluvit anglicky a Beckett tak musel počkat na Jacka Sparrowa, který by z ní měl dokázat dostat polohu ostrova Kerma. Když Jack připlul, tak byl zase poslán Mercer, aby ho přivedl k Beckettovi. Cutler Jackovi ukázal šperky, u kterých Jack hned poznal, že se nejedná o žádné zlato starých civilizací, ale poklad z ostrova Kerma. Beckett Jackovi řekl i o zemřelém starém knězi a o Aishe. Kapitán Sparrow tak dostal za úkol předstírat, že se snaží Aishu zachránit z otroctví a chce ji odvést zpět na Kermu. Se správnou polohou ostrova pak měl Jack plout za Beckettem, který by vyslal na Kermu své muže a podmanil si tento ostrov i s pokladem, který se měl skrývat v labyrintu pod městem Cercura. Kdy bude loď schopná pro následování? Výměnou za tuto cestu Beckett nabídnul Jackovi 10% ze zlata, které ve městě najdou. Jack ale chtěl víc, a tak Beckett zvýšil nabídku na 20% zlata a 10% výnosu, které by získal z prodání všech obyvatel do otroctví. Jack ale nechtěl mít nic společného s obchodem s otroky, a tak Beckett nabídnul 30% zlata, což už Jack přijal. Před odputím také Cutler Jacka upozornil, že pokud poruší jejich dohodu a nevrátí se s Wicked Wench a Aishou, tak bude označen za piráta. Jack tak vyplul a Beckett věřil, že dohodu dodrží a vrátí se, jak se domluvili. I proto ale řekl Mercerovi, aby Jacka kontroloval, a Wench se tak plavila se špionem směrem k ostrovu Kerma. Mercer pár dní po vyplutí informoval Becketta o tom, že se na palubě Wench pravděpodobně nachází ještě jeden otrok, který utekl z lodi obchodníka z otroky, který původně vlastnil šperky z Cercury. Na mě nemůžete volat jako na nějakýho psa. Obávám se, že můžu. Když Beckett čekal na Jackův návrat, tak začal budovat armádu, se kterou by ovládl ostrov Kerma. Mercer tak najal asi 200 mužů v Evropě. Mezi nimi byli i bývalí vojáci nebo lidé, kteří utíkali před zákonem. Spolu se 100 muži z východoindické obchodní společnosti tak zaplnila Beckettova armáda 5 lodí, které byly připraveny, aby zaútočili na Kermu. Beckett plánoval, že se k ním přidá i Wench, a zapomněl tak na svůj slib Jackovi, že tato loď použita nebude. Pokud se chcete dozvědět, jestli se Jack vrátil a ostrov Kerma byl napaden, nebo jestli Beckett získal svůj vysněný titul, tak napište do komentáře Beckett a já natočím třetí díl o Cutlerovi.